tak můžu říct za sebe i za tým, že jsme spokojení. Jsme i hrát potřebovali, aby jsme si pojistili tu osmičku. To se nám podařilo, takže už tam jsme. Teďka jsou de facto tady ty dva zápasy. Nicméně budeme chtít vyhrát. To s Plzní a Střincem, jak je rozdíl. Tady, ať už hrajeme s posledním týmem nebo s prvním, ty zápasy jsou úplně stejný. Tady už je to juniorská soutěž tak vyrovnaná, že to fakt úplně stejný. Jak proběhl ten trestný střílení? No tak to první, jak to písko, tak já jsem se tlačil z levé strany a chtěl jsem to vystřelit na dlapačku, že jsem se tlačil z levé strany, takže jsem neměl moc možností. No a pak ten nájezd, já dělám furt to samý, no. Takže po zemi mezi nohy, no, do backhandu. To se povedlo naštěstí. No. To bylo od začátku, perfektní střídání, to bylo, začal už u Bully, jsem to vyhrál, tam byla souhra mezi křídlem a backem a já jsem to pak dostal víceméně do prázdny, no, že to nebylo zase tak těžký trefit. No. A poslední bod máš asistence, když nahrával Romanu Dymáčkovi na gól. Chtěl jsi mu vylepšit pozici, nebo měl jsi i sám jako vystřelit, ale radši jsi to přenechali mu. No já tady ty situace řeším vždycky nahrávkou, což je zlozvyk. A čekal jsem jenom, celou dobu jsem čekal na nejlepší pozici, abych mohl hrát. No. Bylo 50 na 50, jestli to vyjde, no. Tak jsem to riskl.